už točíš? Jo. Tak jo. Tak si to nějak uvěď, já nevím to. Ahoj. Už jsme tady zase po roce. A půl, nebo... No, je to přesně rok. Přesně? Rok a měsíc asi. Ježiš, vyčkej, tyhle levely nemám tak rád. Eje, my lítáme. Tak jo, tímhle se střílí právě. Tak jo, a jak se to hraje? A co mám dělat vůbec? Neřekl, co máme dělat, ne asi. Jsme viděli cutscénu jsou... a to je všechno. Jakože my ničíme tu loď teďka. Aha. A tady jsou takový ty... Jo, počkej, já už si to pamatuju, když se to hrával dřív. Ale ty musíš vlézt projít tady do těch, kdybych se tak trefil. Raket, nebo co to je. A už tam aha. Musíš jakoby... No, a teďka tam lítím. No a to co zproved? No prostě jsem vlítl do nižšího patra. Aha. A tady teďka přistanu, že jo? Jsem tam prostě nemohl přijet jako jo, jako nebo... Mhm. Jako... Já jsem ten Anakin. Jako... Já jsem ten, jak nemá rád písek, no. It gets everywhere. Já jsem teďka začal hrát Complete Sagu, takže já už jsem nějak zkušený. Shit. Co já jsem za... postihl. To je nějaký jemzák. A se všechno jako tady? Můžu ti ukrást, já ti můžu ukrást loď, díky. To je můj droid, Parchante. Co? Tak já mám v tom, že jo? Tak já se beru R2 díky. Ach jo. A mám toho lepšího. Co mám vůbec já? Já nevím, to je nějaký postih zase. A jo. To bylo v seriálu bez tak jenom. Pravděpodobně. Teďka má být ten seriál s Obi-Wanem a on tam má být i ten, co hrál Anakina. Tam bude Anakin. A jakože původně se říkal, že to bude cameo, ale on tam bude ve více epizodách. A tady to je. Máme vyletět nějak nahoru, ne? Nebo co? Aha, tady s tady těma postihama. Tady. Koukal jsi na ten seriál? Vůbec. Tady na ten? No. Já pár epizod viděl kdysi. Já nevím, jestli si pamatuješ tu LEGO hru, která byla ve web browseru. Kterou? Já si teď nepamatuju, ale fakt bylo to jako kdyby hrál LEGO hru, akorát že to se hrál na tom, že jo, na prohlížeči. No jakoby já jsem hrál hodně LEGO her na prohlížeči, to byla nějaká LEGO stránka přímo. Třeba, nevím, pamatuješ toho Indiana Jonesa, jak tam běhal a sbíral to zlato? Jo! To jsem nejvíc tryhardil, jsem se snažil hrát a nikdy jsem to nedal. A já jsem si zbrodl obrazovky tyhle. Skoukám na tu žlutou loď, jo? To mám za trest. To máš za trest, že mi kradeš lodi. Jo. Karpa! Ne, počkej, jsem tady. Tak škoda, že ty hry už prostě, proč je smazali? To bylo na těch oficiálních LEGO stránkách, oni už tam ty hry nejsou, já jsem se koukal. Fakt. No, tam skoro nic není. Mně se teda. Au! Je, co? Tady je Friendly Fire? Evidentně ano. Ne. A víš, co mě nejvíc sere? Že LEGO jako reálně je kurevsky drahý. Hej, nejvíc. Ono stojí tak strašně moc a třeba, že už nevyrábějí LEGO Indiana Jones. To je tak nahoru. Ale když vyjde nový Star Wars film, tak úplně všechny LEGO Star Wars ty remakeujou. Úplně všechny. Tak a to je prostě, to máš tak pět stejných setů, ale vypadá jinak. Má být nějaký nový Indiana Jones, já ani nevím. Má být pětka, no. Jo, tak třeba bude taky nějaký nový LEGO. Hej, já doufám. Potřebuji prostě LEGO back in my life. Ale jako zajímalo by mě, o čem to může tak být, když ta předchozí epizoda fakt napala s těma ufounama tam. No. Mně se to líbilo, jenom na konci to bylo takový jako co, ale... Nebylo to jako zas tak špatný, že? Nebylo. Jo, tohle asi nějaký bonus, že tady potřebujeme nějakého toho s bombama. No. S bombama, se vyzná. Já jsem nahrál LEGO her, tyjo. Já taky, jo. Já už se těším na tu Skywalker ságu, můj bože, to bude nejlepší. Tam budu teda mluvit, no. Ale třeba tam budou nějaký levely remakeovaný z původní hry, kde by tam třeba byl kacen, jak tam nemluví. Co se tady děje? Ne, počkej, my možná nemáme letět zpátky tam, jak jsme byli, nabrat ty věci. Jo, máme ty koule, já zničím to tady. Nebo tady ještě bude možná někde hangár, nebo něco. Plocha přestávací. A už nevím, kde to bylo hlavně.
Bylo někde tady dole, ne? Bylo pod nám? Ne, jo, to bylo pod náma, my jsme totiž rozbili to, jo, je to pod náma, my jsme totiž teď rozbili tu loď a musíme se dostat jakoby dolů zase pro ty koule a rozbitý ještě víc asi. Jo, a tamhle to je. Ne, si ukrad! Gotem. To je jenom jedna? Aha, vidíš, já jsem zrovna u toho. Paráda. Gotem. Oh, nice. Kokos. Taková synergy, ty jo, rozbiju jedno, ty rozbiješ druhý. Proč všichni ve Star Wars dělají tak malý body, do kterých střelí a zničí to úplně všechno? Ventilace, potřebuji větrat. No. Ve vesmíru. Kde jsem jako já? Ty jsi ten robot. Já jsem umřel, to moje postava umřela. Podle mě v tom seriálu tak fakt bylo. Plokon. Jsem umřel. GG, no. Well played, dobrou. Tady jsou ty vlaky, ne? No vlaky. Je pozor, on ví. Mlitat, a teďka ne? Tě to odsune a... Umřu. Ty vlaky vypadají hrozně pěkně, kdybych chtěl. A tam máš pressure plate. Moment, tak se změní. To je cripple. Počkej, ty za ní hraješ! A já tam nemůžu, to je jedno. Proč za ní hraješ ty najednou? Já nevím. Ne? tak dobrý. Mně se to laglo. Samozřejmě. To jsou ty špatný internety. Tak vidíš, já se z R2. Já ti tam musím hodit. Nějak. Aha. Move R2 to tuto platforma. Tak pojď. Já musím jít úplně takhle. A... Ohyt. Aha. Peníze. Ty důležité jsou. Nikdo nic, každá třináctka. Proboha. Když jsem se zabil. Okamžik, jak je to možné, co pak jsme tak hloupí? Ta hra není 3D. O ano. Ty vole, já se tam nepoložil dobře. To je jednou funguje to. Počkej, ne ty droidy. Ne. Easy. My nebudeme mít peníze, a jo. A co teď? Nevím, položte na to dobře. Jo! Já to nedoskočím, ale... Nepotřebujeme toho droida? Nepotřebujeme tu platformu, trochu. Neříkej, že jsme to skurdo. Nepotřebujeme nic. Dobrý, jdeme dál. Oho! Oho, no, Firehead, to asi ani nepomohlo. To jsem to hrál tak... Do pěti hlav, to jsem to hrál tak 5 let zpátky. Před rokem jsme to hráli jako. Ty tam došáhneš. Ale držím to. Ano, tak... To asi nepůjde, hele. Tak to zdoletěl jako Počkej, já vezmu au. Toho... Tak vyzkouším. Tu pot se zabiju. A na kým se vraždí. Takže já se podívám na internet. Máme problém. S lagem. Musíš postupit, jak to bylo. Nahoru. Já nevím, jak to bylo. Či takhle. No, ty doleva. To za mě nebylo takovýhle. Au, já umřel. To má teleportace. Enderman. Au. Je, jsem tě chtěl vzít. Ty bys mě přestal házet. Jo, ty je můžeš takhle vypínat. A kdyby se Arto je normálně k něčemu. A kdyby už se blbej. Au, mě odkopnul. Takový. Nikdy jsi to nedovíš. Hej. Ne. Je to všechno, kdybych tě viděl do toho výtahu. Proč do tebe jdou? Protože to jsou rasy.
A co když hodím žlutýho? A jak jim brání? To je Social Justice Warrior. Aby ti zabili. Aha, stěrače. Super, stěrače, no. Není, tak, tak, to si, jo, tak, no. Tak si hodíme s černým, jako... jako americkou tradicí. Ale my nejsme ve škole. Dobrý. Prosím tě, už to vypni. Auto 4. Ahoj. Auto 4, proč to nefunguje? I když tu nejsou, tak vím, že jsou kolem ty ingoty. Ingoty, ty ingoty. Krupač skoro rozbitej, ale krudy jsou nikde. Ingoty, ingoty.